Hitler. Delonka. Je to gol. Výborně. Delonka natáhl a je to gol. Adam Delong. Je to gol. Tak Adame, získal si vlastně cenu pro nejlepšího hráče, co se týče kanadského bodování i nejlepšího střelce, tak jak hodnotíš tady tenhle svůj individuální úspěch? Tak vzhledem k tomu, že já jsem soutěživý typ a vždy si před sezónou dávám individuální cíle, tak jsem velice spokojen, jelikož jsem si tyto dva cíle splnil, takže já to hodnotím velice kladně a jsem rád, že se mi to povedlo. Vy jste se dlouho přetahovali s Filipem Langrem o to první místo v tom bodování. Sledoval si to nějak právě třeba během zápasu nebo před zápasem s FBCčkem, s kterým budete hrát i playoff? Tak byli jsme předem domluveni, že vždycky o přestávce padne nějaké info, ale nakonec mě v tom nechali vykoupat. Že do poslední chvíle jsem nevěděl, aby mě to asi nějak nesvazovalo, takže ten poslední zápas jsem to nesledoval. Ale už těch posledních 6 zápasů jsem vždycky po zápase zkontroloval s ostatní kluky, jak na tom byli. Takže spíš jenom takhle jsem to kontroloval, ale že bych nějak během zápasu to ne. Tak Tome, ty jsi byl u toho, když Adam Delong přicházel do Vítkovic. Jaký je to podle tebe hráč a co říkáš na jeho teďka individuální úspěchy? No, máš pravdu, to byl vůbec můj první přestup v mojí nové funkci v klubu. Takže to je to pro mě zásadnější, že se dokázal tak prosadit a o to větší já mám radost, že letošní sezona se mu povedla tak mimořádným způsobem. To znamená, z mého pohledu naplnil ta očekávání, které jsem do něj před už 6 lety vkládal. Tak Pavle, co ty říkáš na výkony Adama Delonga v letošní sezóně? Tak já myslím, že Adam od té doby, co přišel do Vítkovic, tak je cílovědomý, ambiciozní, houževnatý a že v podstatě každou tu sezonu se zlepšoval. A má to odpracované, takže za mě zasloužené. Troufám si tvrdit, že kdyby ho loni nezastavilo zranění na půlku sezóny, tak by ta sezona letos vypadala z jeho strany hodně podobně. On v poslední 2-3 roky se extrémně zvedl fyzicky, takže nepřekvapuje mě to, přeju mu to a myslím, že on ještě může trošku tu výkonnost jako gradovat s tím, jak bude zkušenější a zkušenější. Určitě za tvým úspěchem stojí celý tým nebo aspoň celá lajna, tak zkus nám popsat nějak svoje spoluhráče z lajny. Určitě za tím stojí celá lajna i celý tým, který mě v tomhle podporoval, za co jsem hodně vděčný. A abych popsal své kluky, tak defenzivní hráče jako Martin Nehera a Jiří Besta, kteří nám vesměs většinu míčku vybojovali a vyslali do protiútoku, kterých jsem, když to takhle vezmu, těžil hodně. Myslím, že asi nejvíc jsem dával goly z breaku, kdy mi to Matý Schindler vždycky rozdal a já jsem to zametal do prázdné brány. A takže asi takhle bych to popsal. Uhum, a máš v hlavě nějaký vyloženě zápas, který se ti třeba povedl? Tak když to vezmu bodově, tak asi nejvíc mi povedl zápas v Liberci, kdy jsem měl myslím, že 6 bodů a zápas doma z Vinohrady, kdy jsem cítil 5 branek.